Vítejte zpět, dámy a pánové, u další epizody. Doufám, že jste dali bose minulé. Co bych vám tak jako k němu poradil? No, je třeba to dodžovat, zabít toho jeho chovatele, toho těch vlků, že jo? Než se tam objeví ten vlk, a doporučuji, no, nejlepší mít prostě ten damage. Tak, doufám, že jste zvládli. Vydáme se tady po žebříčku dolů, jsme tady u provazového mostu. Teď si tady zajdeme na to místo, jak jsem říkal, jsme byli v minulém díle. Jsme byli tamhle nahoře na té platformě. Si zabijeme muchy. Tady kajícní kámen akorát. Jo, tady jsme byli předtím nahoře a my jsme lezli po tom dlouhatanánském žebříku. Vydáme se tady dál na cestu. Tady si zabijeme lizárda. Pokud ne, tak se snažíme, aby třeba spadnul. Takhle třeba, jako se mu to teď povedlo. On se krásně zabije. Tak, dostali jsme úlomek. Tady jsou dva vojáci, jeden je ještě vlevo za rohem. Tady snaží samozřejmě jako schodit, že tak, což my mu nedovolíme, tady si trošičku zasáňkujeme. Tady si to pěkně, tak potom co tady dopadneme, tak hned se vydáme vpravo, tady na konci máme duše, tak vracím se zase zpátky tady, co jsme slidli. Dám si pomazánku, ne heal, ale pomazánku, tak doplním si manu a vydám se nejdříve tudy, tady je pár takových enemy, tyhle ty nenarozený ptačí zárodky, nebo co to je, polomrtví, tady máme zelený květ, přátelé, tamhle skvělý. Skvělá zbraň, tam je nad mojí hlavou, tu si určitě zvedneme. Tady si je všechny klidně pozabíjejte, já je skipnu. Tady to jedno za rohem, příšera, zabijem. Tak a teď jsou tady takový vrány wolverinský. Já se je pokusím skipnout, jo, ona tady se skočí, takhle. A tady je žebřík a vylezu, pokusím se vylézt nahoru, jo. Tak, rozkypují proto, poněvadž tady si máme předmět. Pokud sám nezabíte, tohle je NPCčko. S tím se, ano, řekněte sem popel. Se s ním promluvíme. Hlavně si ho teda nezabíte. Pak se s ním ještě během hry potkáme. Tak, aby už říká to samý. Vydáme se tady ze dveří ven a hned tady vlevo v baráčku ve dveřích je ohniště. Si rozsvítíme a posadíme se. Založeno. Tak. Přátelé, tady je to tak trošičku jako obíhačka. Taková, takže si to tady půjdeme si to tady vyřídit. Tak, a já tady v první řadě, tamhle visí ta vrána, jo. Tak já se tady pokusím odsaď sejmout tím kouzlem, vy co máte, jak jsem říkal zase. No, tohle se občas stane, tady to se dá tuším rozbít, ten kultek. Tak, já potřebuji ten target, tak. Tady se jako číznou, takhle, buď ho ustříte ze zhora. Jo, krásně. Tak, teď si tam můžu kudu zeskočit, padají z nich ostrý drahokamy, tuším, a nebo tyhle ty úlomky, že jo. Takže tady nejlépe uházet ze spoda, nebo právě můžete tady na něj zeskočit ze zhora, že jo, plunging atakem. Ty útoky se jim dají odrážet, dá se jim to vykrývat štítem a zkrátka i backstep se jim dá dát, jo, do konce. Tak, my se tady, přátelé, vydáme tady přes mostek.
přeběhneme tady vlevo, co je domeček, tady je enemy, tomu se pokusíme, oběhneme ho takhle z druhé strany a dáme backstep. Tak, tady zabijeme toho druhého. S růžovým nestojíme samozřejmě. Žhavý uhel si tu vememe. Tak, teď tady přijde ta obíhačka. A právě proto jsme si tam zabíjeli tu vránu, že jo? Tady si. Plunging atakem. Zabijeme potvoru. Zde máme prostý drahokam. Tady si otevřu. Tady je vtipný, když vás třeba v PvPčku, když vás tady invade, invader, vy jste tady zavřený, ne? Jste tady poprvý, neznáte to, to se mi jako stalo. Tak, vemu si do ruky štít, protože tak jak tady chodíme, já bych šetřil lahvičky, že jo, tak když ho budu mít takhle pěkně, tak se mi budou doplňovat životy. Tak, jsme si to tady takhle hezky oběhli, teď se tady můžeme krásně pohybovat. Že nás tady neotravuje, nesedáme si, šetříme si lahvičky a jdu zase tam zpátky teďka, co jsme byli na tom mostku, co jsme tam seskakovali dolů. Tak a tyhle ty vraní útočníci, co mají ty wolverinský kláfy, za chvilku si tady jedny sebereme. Pozor, tady nás ambushne dozad, tady vyleze. Tady bude ještě další, pozor, nespadnou dolů. Tak, tady si můžeme zabít, tady jsou dva. To se nespadnou. Tak, přátelé, tady budeme potřebovat přeskočit. Takže rozběhneme. Jump. Teď jsme tady jakoby nad tím bonfirem, naším ohništěm. Tak, tady vpravo hned enemák, zase běžím, běžím, běžím. Obíhám backstep, pic. Krásná práce. Tady si dojdeme zabít Lizarda. Já teďka to dělám tak, že on je tam za rohem a on se snaží samozřejmě, abyste jako abyste spadli dolů. Tak já se snažím, že ho takhle jako... No. Ne, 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 spadne nám, spadne. Plunging attack, jo. Jinak to nejde. Bohužel. Tak, většinou mi spadne dolů, no, jako snažil jsem se ho kolikrát takhle zabít tam co nejrychleji nahoře a většinou na ten poslední hit mi jako uteče. Tak, tady zase jump, vracím se zpátky a teď budeme potřebovat si skočit tady, jak jsem říkal, tady dolů a opravdu doporučuji úplně z kraje tam skočit, protože tady si přátelé vezmeme ten předmět. Tak to se pizdíkově nepovedlo. A tohle když se vám stane, se vám radši díl. Tak. No, chtěl jsem úplně co nejvíc kraje. Tady je fakt dobrý skočit úplně co nejvíc kraje. Protože to musíme, bohužel, musíme to oběhnout. Nedá se nic dělat. Protože nechci se přeportovat k ohništi a... Jinak by se nám tady zase naspawnoval, že jo, tenhle ten... Budeme to muset jít ještě jednou, tady to prostě takhle je, hod, přátelé, nedá se nic dělat. Ale nám to nevadí. Výborný zbraně, takže tady tyhle ty vraní bojovníci jsou tady celkem tři, dva jsou takový jakoby obyčejný, mají jenom ty kláfy. A právě ten třetí má tuhle tu zbraň, pro kterou si tady teďka půjdeme. Jump! Já jsem tu. Tak. Výborná vraní brka. Takže to jsou, jo, a to právě tady ta jedna ta vrana to má u sebe. To je skvělá zbraň, který si vemu obouručně. Vidíte, jak má jako kláfy v jedné ruce a v rapír v druhý. A má to právě tu schopnost, co oni to taky na vás dělají, když použiju. Tak on před sebe jakoby hodí ty rapíry, vyskočí do vzduchu, jo. Jo, tady můžeme to zkusit nějakýho enemáka. Jo, a rapírem jsem ho... Jo, samozřejmě ta zbraň teďka nemám ji jako vylepšenou, ale výborná, výborný weapon art to má. Tady vůbec v tomhle DLCčku jsou opravdu jako skvělý zbraně.
Tak, jo, nebo tam jsme si v tom minulém díle, to, taky bych s tím mohl zkusit hrát tenhle ten meč, jo, taky skvělej vlastně. Jo. Výborný. Ten má zase tohle. To je úplně jako, se mi fakt líbí. Skvělý. Tady jsou opravdu skvělý zbraně. I v té trojce. A jo, tady jsme si našli taky, to jsme tam získali vlastně z toho boss fightu. Jo, to je zase tato zbraň. A tohle píchnutí. A zařve lví řev. Tak, ať se zase nezdržuje, ale vůbec nevadí, přátelé. Aspoň jsme si to ukázali, tam jsme našli i spoustu zajímavých kouzel v tom minulém díle. A teď se vydáme, teď to tady máme jakoby tu levou stranu, vydáme se tady po cestičce, tamhle spadne teďka ten jeden, ten co jsem právě říkal, že má to, a to je on. A my to tady doprava a běžíme, nezastavujeme tady, je všichni proběhneme. Tady bude zase takovej ten velký, nás bude se to budánko a zase backstep. Pič. Tady jako přejdu přes texturku, tady je druhý. Pič. Tak, přes texturku tady, no. Přes ty hradby, nebo co tu je, tady. Tak. Tady, přátelé, tady nic není v té místnosti. Jo, nebojte se, nic důležitýho. Tady se vydáme po žebříčku nahoru. Potřebuju se dostat na ten mostek tady vlevo, takže pojeme hned doleva přes tu střížku tady. Seskočím a hned půjdu dovnitř do dveří, jo, roll, klidně, protože tam už nás střílejí enemáci, tady si otevřeme dveře, jo, a jsme zase venku tady, tamhle u ohniště, tak, vylezu si nahoru, proběhneme to, tady, oni tam na nás střílejí ze zhora, tady pozor, když vejdete do dveří, tak se dáme nejdřív takhle hned doleva. Jo, tady to si to takhle proběhneme. Nakonec, tam jsme si zabírali na druhé straně toho Lizarda před chvilkou. Tady takhle třeba z levé strany. Teďka a potichoučku, tady již přiběhnu, tak pič. Jeden, druhý a právě tady máte kacovské drápy, to kdybyste chtěli být jako opravdu jako suprovej jako Wolverine, že jo, tak jako naprosto žádný problém. To je jako skill na tý zbraně. Navíc jako opravdu cool vypadaj. No. Tak, takže ty jsou tady, ty jsou úplně suprový. A můžeme se vydat, tady si spadneme dolů. Tady máme další předmět, tady vidíme dole, jo, tady byla ta bosunka, jsme bojovali v minulým díle. Tak. A nyní, jelikož to tady máme pěkně takhle, hezky jsme si to tady otevřeli, tak si tady můžeme spadnout dolů. Zase zpátky po žebříčku pěkně. Píš duchu, dej si meče do ruky. Tak, tady máme, tady jsou dva za rohem. A hned tady dole jsou další dva, jo. Spadnul, tady je další. Tak. Tady nepadáme dolů ze střížky, vejdeme dovnitř do baráčku a tady po střížce vylezeme nahoru. Tak a tady bude další ta vrána, přátelé. Plus tamhle máme Lizarda, vrána visí tamhle nad mojí hlavou, zase pod střechou je pověšená. Doplním si manu. A ten Lizard, on tady samozřejmě uteče. Já se takhle postavím takhle a on tam někam zdrhne, jo. Tak, Lizard. Zdrhnu. Někdy uteče šikovně, že se mu povede a někde se zabije, jo. Když se vám tohle stane, tak si ukážeme, co udělá. Tak, zabijeme vránu. Tak, jo, ustřílet, zabít. Jako vrány, jak jsem říkal, oni dostávají docela stegry, když na ně útočíte.
Jo, myslím si, že jako nejsi co bám. Velký úlomek titanitu. Když se vám stane, že vám tady zmizí ten lizár, tak no problém, to už známe, že tak uděláme, všechno si to pěkně ukážeme. Já jsem říkal třeba, jo, že třeba jak tam byla ta místnost dole vlastně, jak jsme si tam museli zvednout, aby nás to pustilo vůbec ten, vlastně ty vrata si tam zvednout, že jo, tak jsem říkal, že vám jenom řeknu, co tam je za předmět, abyste si tam zašli, ale ne, ukážeme si to pěkně všechno, jak má být. Tak, lizard na mostě, tak a nejhorší je, když vám spadne dolů, jo, a to vy jako nechcete. Jo, jako teď to nevadí, teď ani... Tak a teď tohle, s tímhle pánem se jako nechcete potkat tady, jo. Chcete zdrhnout, jo, pána si nevšímáme, že s ním tady jako bojovat, s tím, to je opravdu jako nepříjemné. Tak, někdy se povede, když si ho sem natáhnete, že on tam jako spadne. A my se tady vrátíme zase nahoru, jo, tady, prostě, co jsme to obcházeli. Lizarda se mi povedlo zabít. Jo, ty si to přežil. A ty jsi šikovný, o, ty jsi šikulka. Tak, to jsme si tam zabili, já to teďka zase znova oběhnu. Říkal, je to trošku jako obíhačka. Tak. On tam dole chodí, ta vrána. Tak, tady. Jo, tady jsme si zabili toho lizarda. Bohužel, on se stane někdy, že právě jako spadne dolů. Nejlepší, když spadne sem na tu pravou stranu, jako se nám to stalo. Tak tam ho pak krásně tím plunging atakem zabijete. Tady si se skočím. Opatrně. Tady si dávejte pozor, jo. Tady on se jako, on je schopný se tady dostat za váma, jo. Tamhle rovně běžím. Jump. Tak, víte, už si mě všimnul a už po mě střílí, jo, no, nech mě bejt. Tak, vracím se zpátky, jo, to jsem vám chtěl ještě říct, tady si můžete v klidu si skočit dolů. Tady totiž ještě, prosím, rukavici do ruky, please. Tak, děkuji. Tak. Se vyzabíme akorát, takže se pobujánkuje. Tady celkem tři, tyhle velký, jo, nemusíte se jich bát. Tak, všimněte si tady kapuce otroka rytíře, to je vlastně to NPCčko, když jsme vstupovali sem do toho DLCčka, tak to je vlastně ten jeho armor. Ten jsme teďka tady našli. A tohle je shortcut samozřejmě k ohništi, jo, bonfireu. Já si zase nesedám. Protože si to tady projdeme. Takže vracím se zpátky na místo činu, tady doleva, kde už to známe. Šup. Vyběhnu si nahoru. Zase si dám do ruky zase štíteček. Tak, ať se pěkně. Jo, a teď když ho mám také na zádech a mám ty zbraně obouručně, tak mi to přidává ty HPčka. No to je úplně úžasný. To je skvělý. Tak, vracím se zpátky sem nahoru, poněvadž já teďka tady, přátelé, budu chtít, zkusím, jak jsem říkal, už na začátku jsme se o tom bavili, že je dobrý opravdu tady v této lokaci mít ten, já ho nemůžu zatargetit, počkáme si, až přijde, jo, dám si manu, tak tady odsaď se dá čiznout pěkně. Občas je potřeba změnit pozici. Nevadí. Tak, jo. Je mrtvej. Zabili jsme ho. Tak. A tady si to ještě teda, přátelé, doprojdeme. Tady na té střeše, zde si vezmeme velká duše.
A když si to tady obejdete, tak tady se dá některýma těma oknama se dá vlézt dovnitř, jo. A já použiju tohle okno, doplním Simonu. A tady opatrně volným pádem spadnu tady na tu platformu, jo. Tak a teď jsou tady dva, ty zase tady vevnitř jsou dva, ty tam dole jsou tři, tyhle ty a ty vrány a to. A já ho zkusím, tuhle vránu zkusím očarovat. Jo, a tamhle tu vránu po té střelím orb. Tak. A já doufám, já jsem myslel, že se budou oni spolu prát, ty vrány. A oni se spolu nechtějí prát. Tak já ho očaruju. Ne? Se nechce nechat. Jo, už se perou. Výborně. Jo, jenže té jednej vráně to teď skončilo a to jsem neměl dělat. Takže vrány jsou očarovaný, to nevadí, můžeme si tady ustřílet. Jo, teď už po něm půjde, teď ho zmydlí, jedna vrána zmydlí tu druhou. Většinou samozřejmě vyhraje ta s tím rapírem. Tak. Rukavici, please. Děkuji. Očarovat, jo? Teď je vrána hodňoučká. Tak. Se naučte, jako tohle kouzlo můžete používat. Tady máme korona bílé cesty. Je kouzlo už. Máte z Elden Ringu, tak. Pěkně jsme si to tady vyzbírali. Hrouda titanitová zde. A vydáme se tady ze dveří. A když se vydáte tamhle dozadu, tak pozor, tady jsou dva stromy, tamhle. Tady žebříkem se můžete dostat zase zpátky tam nahoru na tu střechu, odkud jsme přišli, kdybyste potřebovali. Kdyby se vám třeba stalo, že byste potřebovali odsaď, zdrhnete ven, vylezete tady po žebříku nahoru, utečete před ním, že jo. Tady si hlavně, přátelé, nezapomeňte otevřít tuhle branku. Tak, jelikož tady máme zabitou tu vránu, po ní nám tady zbyl předmět, velký úlomek. Tak, ještě tady máme poslední věc, co bych tady rád, tady opatrně, tady když se skočíme, tak se tady dá jít dovnitř do baráku a dávejte si bacha. Jsou tady pěkně hnusný mouchy. Jo, nenechte se sežrat, tak, temný drahokám, to je poslední věc tady dole, co jsem vám chtěl ukázat. Tak, jinak už se můžeme vydat sem nahoru, jak jsme na to. Máme 5 healů, máme nějakou manu. Tak, teď tady budeme mít takovýho enemáka nepříjemného, nejdřív si tady ale vyzabijíme ty stromy. Teď ten chlapík, jak stál před tím kostelem, jak jsme tam přešli za tím mostem, nejdřív si je vyzabijíme, jo, teda. Jeden, druhý. Tak, výborně. Tam si manu. A já, přátelé, nejradši, než tam vlezeme dovnitř, tam se totiž s ním spustí fight, tak já nejradši tady ještě si dojdeme, tam je strom, zabít strom, jo. Tak, já si nějak grábnu. Tak, tady větvička. Předmět ještě tady vzadu, poslední. Tak, mince. A vlítneme tam na něj. Nicméně já vám se pokusím, přátelé, ukázat, jak to s ním provést. Já si ho nejradši vždycky natáhnu jakoby sem ven, jo. A hned na něj zaútočíme, jak to půjde, jo. Tak, on nám teďka zakázal čarovat, ale my běžíme ven.
já se ho snažím vytáhnout vždycky ven, jo. Což je úplně podle mě jako úplně nejlepší, dá se mu dát ty pery. Tak a on tady začne jakoby couvat, jo, vždycky. No, to vůbec nevadí, jo. Tak, vidíte, už zase couvá, jo. Jo, klíč k mechanismu a onyxová čepel. Výborný, výborný to. Jo, takže jako můžete s ním bojovat vevnitř, můžete to klidně zkusit a já se vždycky vytáhnu sem. A když to na vás moc vytáhne, tak on tady někde v těch místech vždycky začne couvat zpátky dovnitř, takže jako easy peasy. Máme ho zabitýho a můžeme si tady spustit ten mechanismus. Já jinak tuším, že tady nic jiného v téhle růmce není. Tady totiž zatáhneme teda za páku, jo. Tak, tady se nám to spustilo. Tak, chtěl jsem ukázat ten meč, ten je skvělej. Tady co z něj spadne, to je právě tenhle ten. No, chce to 15 do víry, jo. Máme nějaký prstýnek na to? Máme. Máme prstýnek, tak. Jo, hele. Tak. A máme temnou čepel. Ohoho. Mocný meč. Výborný meč. Přátelé, po tom, co si to tady otevřete, tady si popovídáme s NPCčkem. Určitě si to poslechněte, tady říká jako hodně zajímavý věci v tomhle DLCčku. Říká to samý? Jo, dobrý, dobrý. Tak, tady dveře samozřejmě ty jsou teďka zavřený, tady vpravo. My se vydáme tady ven. Šup. Tady opatrně si skočíme a zapálíme si ohniště, přátelé. Tady si to otevřeme, vrátka. Udělám si save. Mějte se báječně a uvidíme se u dalšího dílu. Zatím ahoj.